přátelé. Ještě jednou děkujeme za krásnou atmosféru, za nádherné přijetí a za krásné odpuštění našeho zdržení se. A nyní vám prozradím, kdo jsou leaders. Leaders jsou vlastně všichni lídři. A ten za bubnama je lídr Lukáš Pavlík. Straně. Jedna z hlavních lídřic, Tereska Rajnicová! Přátelé, a z vašeho pohledu po pravé straně, náčelnice všech lídřic, Tereska Hájnicová!